Hezkou neděli, tak už je zase u vás doma receptář Prima nápadů se svými radami a pozvánkami. No řekněte sami, kdo by se nerad podíval třeba do takového krásného údolí. Teď jsme kousek od Prahy, v údolí řeky Vltavy. Ale my se dneska podíváme třeba na východ, kde najdeme spoustu takových nádherných scenérií a taky se chceme rozjet do zajímavých míst na západě naší země. Tam jsou taky zajímavá místa. No, pojďte s námi a podívejte se na naši první nabídku. V Českém ráji si prohlédneme motýlí louky. Tak říkají zdejší chalupáři lukám, kde se dobře žije nejen motýlům, slepíšům, ale třeba i samotářským včelám. A díky zahradníkovi Kamilu Tyrichtrovi z Pařežské Lhoty se do rybníků v Českém ráji vracejí i lekníny. Povíme vám, jak nesnadné je přesvědčit tyto rostliny, aby se vrátily tam, odkud vzešly. A také si zavzpomínáme na naši návštěvu u Josefa Vinkláře, který se narodil i chalupařil právě v Českém ráji. Loni by se dožil 80 let. Tohle je nádherný kout v Českém ráji. Jak se to tady jmenuje? Kam jste nás to zavedl? Tohle je Sokolka v Příhradských skalách, přírodní rezervace Příhradské skály. Takový výjimečný skalní monolit, který teda má řadu přírodních zajímavostí a mezi ně může patřit právě tady ty mechové zahrádky, tyhle ty lišejníkové zahrady, které můžou v ledaskom evokovat takové japonské zahrady. To tady bylo od jak živa? To příroda, nebo to tady někdo vysázel? Příroda sama. Říká se, že řada těch mechových zahrádek vznikla ve vlhčím klimatu, tedy může to být v období Atlantiku a přetrvávají dodnes. Ale vy jste říkal taky, že člověk občas zasáhne tak, aby té přírodě zabránil, aby tohle krásné vytvořila. Máte s tím hodně špatné zkušenosti? Bohužel nadměrnou návštěvností a vlivem těch lidských podrážek tady dochází k tomu, že se ty mechové zahrádky naruší a potom vlivem přívalových dešťů dochází lehce k tomu, že ten písek je smyt do údolí. A vlastně tím dochází k zániku těchto ekosystémů. Ono to tady bylo dřív porostlé těmi mechy, ono je to vidět, myslím, na těch kamenech, že tam dřív mech býval. Na té skále to je vidět, ano. Jsou to takové důlky, nebo celé škrapy, tak jak jsou v krasech škrapy, tak i tady na té skále vidíme škrapy a ty vznikají vlastně pod pokryvem mechů, lišejníků a vřesů. Zatím tady nevidím na tom místě, kde my stojíme, žádné nápisy jako miluji tě a tady byl Franta, tady se nic takového neobjevilo. To znamená, že lidé jsou k tomu šetrní? Tak to si musíte počkat na další lokalitu, která je doslova pokryta nápisy od začátku až do konce. A dá se to nějak napravit, vyčistit? Něco jako když se čistí zeď od sprejeru? Dá. V geologickém čase určitě dojde k likvidaci těchto nápisů samovolně, protože ten pískovec větrává zrníčko po zrníčku. Ale prakticky, abychom vzali smirgl nebo nějaký drátěný kartáč, tak to možné není. Počkejte, v geologickém čase to znamená tak za 2 miliony let asi, ne? Za několik tisíciletí. A co se s tím dá dělat, aby to nebylo? Dá se s tím dělat v podstatě jedno jediné. Buď naučit lidi chovat se k přírodě šetrně, anebo lokalitu pro veřejnost uzavřít. Vy už jste nějakou tu lokalitu uzavřeli, vidíte? V některých případech nám opravdu nezbylo nic jiného, než uzavřít lokalitu. Jsou uzavřeny v Českém ráji pro veřejnost 3 nejpoškozenější lokality v této době a uvažujeme, že podobný způsob aplikujeme i na další ohrožené lokality. A záleží to na lidech? Je to zcela v lidských rukou, ano, jak se budou k přírodě chovat. Protože nejedná se jenom o vyrývání nápisů do skal, což tady páchají jak Češi, tak i samozřejmě cizí návštěvníci, ale jedná se o tramping, rozdělávání ohňů pod převisy, výjíždění motorovými vozidly mimo silnice a místní komunikace a podobně. Těch způsobů, jak přírodě škodit, je hodně a v řadě lokalit se to smíchává. S námi nebudete v těch příštích týdnech jenom cestovat, ale sem tam se zastavíme taky pro nějakou šikovnou radu. Teď jsme v Růžové školce v Kundraticích u Václava Macháčka. My jsme přijeli se podívat na růže, no vypadá to krásně, ale asi jsme měli přijet až někdy v říjnu, až se budou růže sázet. Víte, teď se to sázet nedá. No to je pravda, pane doktore, ale zase teďkon je to
Za prvé hezký pohled a za prvé je možnost si vybrat ty růžičky, ať už jsou to třeba velkokvěté, pnoucí, mnohokvěté. Můžete si vybrat podle listu a podle vůně a pak v tom říjnu, listopadu si můžete přijít a už jako budete vědět, který jste si vybrali a můžete si je jako koupit. Radil bych vzít si sebou zápisník a tušku, aby si člověk poznamenal názvy těch jednotlivých odrůd. No. Co říkáte? No, to je pravda, protože máme tady dost bohatý sortiment a jako je lepší si to zapsat, protože pak jako by se mohlo stát, že by se to mohlo poplést. Děkujeme za tuhle šikovnou radu a my se teď rozjedeme na chalupu Josefa Vinkláře, který velmi přísně dbal na výběr růžových odrůd. Tu chalupu má samozřejmě tam v Českém ráji, kde jste s námi už jednou byli. A my se tam teď vrátíme, protože tam je opravdu nádherně. Tady je to opravdu na konci světa, tady bych netrefil, tady bych to nenašel. No jo, ale to já jsem si myslel, že když vás sem pozvu, takže vám ukážu prostě krásný růže a oni už tak jako odcházejí. Ještě kvetou pořád. No jo, ne, oni budou hlavně ještě kvést, ale podívejte se, jak prostě už některý holky krásný, odešly. Maminka by mi... To jste sázel sám? Co, no tak tyhle ty, co mám v ruce, tak ty jsem sázel sám, ale tuhle tu, ta je ještě po mamince, tu sázela maminka, takže já ji ošetřu jako oko v hlavě. A vy jste se tady narodil v téhle chalupě? Ne, já jsem se tady nenarodil. Já jsem se narodil tady kousek půl druhého kilometru odsaď, tam v takové vesnici, která měla 13 čísel, teďka má 12, protože jsme vyhořeli. A tím jsem se dostal taky do Prahy, jak tu řemeslu, co dělám. A problém je v tom, že já jsem potom, když už jsem bral rozum, tak jsem si říkal, že jezdím furt někde po dovolených a jezdil jsem hodně po Česku hlavně. A pak jsem si říkal, proč já se nevrátím tam, kde se mi to nejvíc líbí. A tak jsem, protože teďka byl z 8 dětí, mamka z 9, tak jsem všem napsal, kteří byli živí. A napsal jsem jim a oni mě dali dvě nabídky. Jednu někde tam ve vesnici, a to bylo na návsi, takže to jsem nechtěl. Tak jsem, a pak mě ukázali tuhle tu chalupu. A sem přijel. A to bylo něco neuvěřitelného, protože to bylo zarostlý až po výši těch oken. Tady byla hnojnice takzvaná, tadyhle byla králikárna, tam byla toaleta suchá, tady byla stodola 11 metrů, nahoře fofy. A já jsem, prostě když jsme zjistili z toho pohledu, že jsme si sem dali takový žebřík, že starý, který tady byl, tak jsem zjistil, že tam je pec. A ještě ke všemu, že je modrá. A za druhý tady byl rybník. A říkal jsem si, rybník to je něco, co člověku uchovává dětství. Tyhle chaloupky, zvlášť když byly u rybníka, ty se nestavily s nějakýma izolacema, že by se tady zabránilo pronikání těch kostí. Já si myslím, že na to si naši předkové moc nepotřebili. A nebo vy jste to měl izolovaný, když jste to kupoval? Ne, no tak to vůbec ne. No tak oni ne, že by si na to nepotrpěli, ale oni na to neměli peníze, že? Ty lidi prostě byli chudí, no tak tady to byla prostě hrůza, že jo? I co do vlhkosti a tak. A to táta pak vyzkoušel všechny možné omítky a trvalo to strašně moc let, než jsme přišli na to, že existuje už asanační malta, což je 3 roky, takže pak už se na to přišlo, že to přece jenom něčím jde, ale jinak se ten barák prostě musel podříznout. A čím jste to podřezával? To jsou takový byly, to se dělá, teda to přijdou odborníci, kteří to dělají asi tak na 2 cihly, protože, že jo, a to podříznou a oni tam dají izolaci. Ty kamna jste si stavil sám, nebo vám někdo pomáhal, nebo jste je nakreslil, nebo jak to bylo? Ne, ty kamna to je důvod, jak jsem říkal, proč jsem tu chalupu koupil já. No, vy jste je musel představit. Ne, já možná, že to je, já vám vysvětlím. Já mám rád starý věci a o té peci jsem věděl, že je stará, protože vím, jak je ten barák starý, tak ta pec je současně s tím. A já jsem ji samozřejmě musel nechat představit, protože ona měla propálené trouby, takže jsem nechal udělat trouby k klempířům, to udělali klempíři. A našel jsem výčině kamnáře, který řekl, ano, já to umím udělat, já vám to udělám. Ale problém je v tom, jestli to dělal děda nebo táta, protože někdo to dělá na 2 očka, tu jednu dlaždici na sebe, to vázání, spojování, a taťka to dělal už jenom na jednu, teďka moderně už se to taky dělá jenom na jednu. Samozřejmě on to rozkopal až takhle zároveň prostě s tím, celý ty kamna rozebral, bylo to ráno v 7 hodin začal,
Samozřejmě to bylo na dvě očka, takže se tiše zoufal. Byla tady u něj moje maminka, která mu vařila kafe a prcka, on bez prcka nic a bez piva už vůbec nic, kamnář. A v 7 hodin večer povídá, paní Klářová, můžete si škrtnout. A ona si škrtla a ty kamna nádherně hořely a on je krásně do původního stavu dal. Vyhlašujeme vítěze oceny, které věnovala firma Agro CSAS, přední výrobce substrátů, hnojiv a travních směsí v České republice. Ten, kdo správně odpověděl na otázku, které důležité složky obsahuje přípravek travin, za A trávníkové hnojivo, zeolit a selektivní herbicidy, a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce. Správa chráněné krajinné oblasti Český ráj se chystá vysazovat v rybníku věžák lekníny a o spolupráci požádala našeho dlouholetého spolupracovníka, zahradníka z Pařežské Lhoty, Kamila Tirichtra. Ale já jsem, pane Tirichtre, slyšel, že oni se už o tom pokusili a že to nějak nevyšlo na poprvé. Tam to je trochu složitější. Když vezmete rostlinu z volného prostředí a přemístíte ji do nějaké jiné lokality, tak v případě, že nebudete mít úplně přesně váženou vodu, půdu a všechny ostatní parametry, tak ta rostlina buď bude dlouhodobě skomírat, anebo taky může odumřít. Může se to taky podařit přímé přesazení, ale je to dost nepravděpodobné. Takže ti, co třeba ukradnou na kraji rybníka sibirský kosatec a odnesou si ho k sobě na zahrádku a dají ho do plastového bazénku, tak nemusí být úspěšní. To rozhodně ne. Nejčastější efekt tady toho přemístění tady těch krádeží je ten, že zdevastují přírodní zdroj a zamořejí si totálně jezírko většinou rostlinama, které vůbec nechtějí, a to, co by tam vlastně chtěli, ty nejkrásnější, pač hodně se často devastují lokality ďáblíku bahenního, vachet, tak ty samozřejmě odumřou. Pač na to, aby mi to dobře rostlo v jezírku, tak bezpodmínečně musím to rostliny mít zahradnicky zapěstované a byly zvyklé na přesazování a byly schopny právě v těch jezírkách domácích dobře růst. Takže takovéhle krádeže z volného prostředí rozhodně bych zamítnul. Je to katastrofa. Zanechme krádeží. Vy se tedy budete snažit, aby se to na podruhé to přesazení leknínů povedlo. Řekněte mi, jak budete postupovat. My už jsme vlastně začali v loňském roce. Začali jsme tím, že jsme z Břehyně, což je nádherný, velmi chráněný rybník, odebrali přímo matečnici leknínu Nymphea candida, což je nádherný bělostný leknín, přímá botanická odrůda. A tady u nás na zahradě ji stabilizujeme, dopěstováváme a z jejich semínek budeme pěstovat další mladé rostliny. A to budete vysazovat takovéhle malinkaté rostlinky, jaké tady máte v téhle misce? Ne. Tady to, co vidíte, tak to jsou roční semenáčky. Tady ještě jsou nádherně vidět zbytky vlastně semínek, z kterých ten takovýhle semenáček roste. A tohle je první etapa. Příští rok ty rostliny si budou muset zvykat na nové prostředí, budou se stabilizovat ve větších kontejnerech, aby se naučili růst v různých typech hloubek. A teprve druhým až třetím rokem se rostliny dají přesazovat ven do skutečně prostředí, pro které budou určeny. A můžete nám ukázat tu rostlinu, kterou budete vysazovat do toho rybníka věžák? Tady už má například 3letou rostlinu. Tady vidíte, že je nádherně narostlá, velká, obrovskou výhodou, že už skutečně dobře prokořeněná, je zvyklá na všechny hloubkové spektra. Na té na zahradě jsme ji naučili růst jak v půdách, které jsou bohaté na živiny, tak v chudších na živiny. Víte, že už má nasazené i poupata. A takovéhle rostliny můžeme začít introdukovat naspátek do přírody, pač tam je jistota, že skutečně nám tam všechny porostou a vytvoří nové kolonie, které budou zdobit rybníky.